Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta, přímo tady u mě vedle mě, jak jistě všichni víte, kdo čtete naše stránky, je Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej, jsem rád, že si zase můžeme o čem popovídat, protože jsem se na tebe obrátil jako na vojáka, který v tom má přehled. Zajímáš se o tom, protože se na té Ukrajině staly věci, kterým já jako laik nerozumím. A tak jenom ze začátku tě pozdravím, ještě jednou hezký večer, ahoj. Ahoj, krásný podvečer, máme nádherné teplé počasí, takže doufám, že všichni odpočíváte, koupete se, nabíráte sil, aby jsme na podzim, v zimě a na jaře mohli splnit svoji vlasteneckou povinnost, protože se začnou dít věci. Asi se začnou dít věci. Ivane, všichni jsme si přečetli za prvé, že měla být velká jarní ofenziva ukrajinské armádě. Byla. Já jsem žádný velký úspěchy tam nezaznamenal. Všechny informace, či mám, z otevřených českých zdrojů. Jo. To znamená, nemám žádný zdroje z Ruska nebo z Ukrajiny. Jsou to všechno od nás z otevřených zdrojů. Žádné úspěchy se tam nestaly, taky to vyčítal Biden Zelenskému. Ano. To za prvé, za druhý. O té kachovce jsme se bavili tady. Ano. Komu to prospělo. Ale pak se stal Prigožin. No, to je krásná postava. Já jsem si říkal, teda on vypadá hrozně, vypadá jak Fantomas. Ale on zase si myslel původně, že zradil. On se psalo, že táhnu na mozku, no tam to nemělo smysl. Ale pak se zase dočetl na našich mainstreamových novinách, že mu vrátili majetek, dokonce tryskáč. No. Zlato nějaký. Kdyby jenom tryskáč, ale on měl plnou dodávku peněz. No a ještě asi milion dolarů a nějaký zlato. No. A odlítnul do Běloruska, do Minsku, kde to vyjednával jako to nějaký prostředkování, to vyjednával Lukašenko a najednou se za ním zavřela voda. Já teďka vůbec nevím, akorát jsem se dočetl dneska, že předali ruské straně několik tisíc tun výzbroje. Ano. No, ale co to vlastně, co ten Prigožin, víme, že to byl velitel těch Wagnerovců, ale co to mělo vůbec za smysl? To on chtěl udělat s těma pár tisícimi vojáky převrat? Nebo jaký to mělo vlastně smysl? Proč mu to všechno zase vrátili? Vladimír, já jsem rád, že ti došel kyslík teďkonc, protože ty jsi mi položil ne jednu, ale milion otázek. No, protože to jsou věci, které nevím, zajímají mě. No, je vidět, že to z tebe lítá. Tak začneme, řekněme, z těch faktů, které si tady předložil. Jo? Co to byli Wagnerovci? Nebo co jsou Wagnerovci? Z hlediska našeho, řekněme, pojetí, pohledu na svět, je to nějaká bezpečnostní agentura. Bezpečnostní agentura, která v podstatě brala si kšefty kdekoliv po světě. Všem tahle agentura, která když se zakládala, tak ve své zakládací listině, to je dohledatelné na internetu, ta zakládací listina, když mu dělali domovní prohlídku, tak se dostala na internet, takže ta tam je, tak tam mají několik základních bodů, které jsou jako limitní pro celou tuhletu organizaci. A první je, že nikdy nepůjdou proti Rusku. Další, že nikdy nepůjdou proti Putinovi. To jsou základní postuláty, které tam jsou. Jo, jsou ještě asi čtyři další. Ale jak si zvýraznit tyhle ty dva body? Ty tam jsou a tohleto v podstatě každý, kdo šel do tyhle ty organizace podepisovat kontrakt, tak musel tohleto podepsat. To byla alfa a omega. Jo? Takže každý z těch lidí, z těch tisíců, který oni vlastně zaměstnávali, tohleto má jako přísahu nebo prostě
jako kodex. Ano, ano. Jo? A oni udělali strašně moc v Africe. A jsou tam furt. Jsou tam furt. Dokonce jsem se dočetl, promiň, ti skáču do řeči a ty jsi mi na to připomněl. Já jsem se dočetl, že někdy nějaký prezident, myslím, že v Mali, se obává, že Wagnerovci budou muset odejít a oni nechtěli, aby odejít, protože on je zbavil Francouzů a třeba našich vojáků taky a vrátil ty uranové doly těm Malícům od těch Francouzů. Ano. Takže oni nich musí mít těch lidí strašně moc, když jsou i v Africe. No to stačí pár tisíc lidí, jo? Protože oni tam provádí výcvik, výběr malijských vojáků a kromě jiného se teda podílejí na akcích, které ta malijská nebo středoafrická a další státy, ve kterých působí, který oni na svém území. To takže, že oni cvičí ty ozbrojené složky těch jednotlivých států, plus teda jim pomáhají v akcích. Jo. Přímo se zapojí do akcí. Oni musí být perfektně vycvičený a vyzbrojený, ano. No, základ téhleté bezpečnostní agentury tvoří lidi, kteří byli v rámci takzvané Serdjukovské reformy, která proběhla 15 let zpátky v ruské armádě, tak to byli propuštěný důstojníci, podůstojníci a vojáci ruské armády právě většinou ze speciálních sil. Výsadkáři, jo, průzkumáci. Protože tamto ten Serdjukov prostě šíleným způsobem zdevastoval tu armádu a tyhle ty lidi vlastně to pochopil Prigožin jako možnost, jako díru na trhu, protože tak, jak Američani v té době měli Blackwaters a tyhle akademie a tyhle ty, takže v podstatě oni můžou vytvořit něco podobného, jo, a působit na tomhletom trhu, řekněme, jo, tak tyhle ty lidi používali, takže opravdu to jsou špičkoví profesionálové, kteří ale jedou podle nějakého kodexu. A tak jako Akademie a Blackwaters prosazují zájmy Spojených států amerických v cizině, tak Wagnerovci na základě tohoto kodexu prosazovali, řekněme, zájmy Ruské federace. To znamená, když Ruská federace s někým chce spolupracovat, chce obchodovat, stavět tam, já nevím, elektrárny a další věci, tak tohle to přispívat k důvěře mezi těma partnerama. Oni tam udělají pořádek. Udělají tam pořádek, tak. A Ivane, ještě jednou jsem vysvětlit. Já jsem se dočetl, že ten Prigožin je šéfem a že to založil nějaký si Utkov nebo tak nějak. Utkin. A proč se jmenuje Wagnerovci, když tam žádný Wagner nebyl? To se musíme zeptat Prigožina, proč Wagnerovci. Já to totiž taky nevím, proč Wagnerovci. Protože to sehraný orchestr. Prostě nějaký možná logický, možná nelogický způsob názvu toho se musel... Nevím, ale jako dohadu se jako každý další, že prostě proč Wagnerovci. No. A oni ale opravdu tuhle tu Wagnerovskou symboliku používají, jo? Takže oni, když se fotí někde, když někde mají nějaký úspěch, něco dobili, tak se tam předvádějí s housličkama, jo, a takhle, takže oni opravdu jako vystupují jako orchestr Wagnera, jo. Aha. Jo? Takže můžeme se kouknout, že to byla těžká muzika Wagner, tehdy byl převratný Wagner, jo, ve své době, ta muzika prostě posunula vážnou hudbu úplně někam jinam. Takže, ale zpátky k těmhle těm Wagnerovcům. Takže to byly nejlépe vycvičení vlastně profesionálové vojenští, který vlastně z toho ruského prostředí byli a působili teda především v Africe, působili na Středním východě, ne Afganistán, ne, no Asad, Sýrii. V Sýrii, jo.
A ty, takže mají i zkušenosti z toho moderního vedení války. A prostě když začala ta speciální operace, tak to zahájila pravidelná armáda. Ta v podstatě tu operaci ukončila za 3 dny, protože oni se dostali pod Kyjev, obsadili všechny důležitá vojenská centra a pokud by opravdu válčila jenom Ukrajina, tak to znamenalo, že by došlo řekněme ke kapitulaci, k mírovému jednání. Zelenského klika by musela odstoupit, byly by provedeny volby a tak dále. Takhle to bylo myšlené. Nicméně k tomu nedošlo, přestože byly už udělány dohovory politické, bylo to ty, kteří prováděli ty hovory, tak tu smlouvu podepsali, šlo to na podpis, která k Zelenskému a k Putinovi a jako gesto dobré vůle, protože to byl jako jeden z prvních bodů, se stahovaly ruská vojska od Kyjeva. A v tom okamžiku do toho zasáhly Spojené státy. Boris Johnson tam přilít. Boris Johnson. A zasáhli do toho, řekli jednoznačně ne. Jo? A začali to řídit napřímo. Už ne politicky, ale napřímo. Takže z toho nesystémového řízení Ukrajiny přešli na přímé systémové řízení Ukrajiny jako takové. Takže od té doby tam v podstatě vládnou Anglosasové. Ano, i armádě teda. Všemu. I bezpečnostním složkám, všemu. Všemu. Jo? První v podstatě věc, kterou udělali, když převzali tohleto řízení, byla operace v Buči, která proběhla pod řízením MI6, čímž se v podstatě ta v uvozovkách válka dostala úplně do jiné dimenze. Rusku bylo jasný, že teď už neválčí jenom s fašistickým režimem, ale v podstatě s celou Evropou, že to výrazně celkem horší. 50 států se na tom podílí proti Rusku. No, takže to u nás novinách. Podle toho se začali chovat, přišli od útočných operací k obraným, protože ta fronta je šíleně natažená, tak museli provést mobilizaci a tak dále a tak dále. A teď přicházíme k těm Wagnerovcům, protože Wagnerovci byli v podstatě to nejcennější z vojenského hlediska, co v Rusku bylo. A oni prováděli rotaci, že jo? To znamená, tak zhruba 1/3 lidí byla v zahraničí a 2/3 byli doma, kde se cvičili, připravovali, odpočívali a tak dále. Takže tyhle ty lidi byly nasazeny na klíčový úsek. To byl ten Bachmut. A začala bachmutská operace. K tomu, aby byla úspěšná, tak samozřejmě to, čemu říká Prigožin Savjet Kamandírov, to znamená velitelské shromáždění, jo? To jsou ty jeho operativní, v podstatě jeho generálové. Ano. Jo? Tak ty samozřejmě řekli, dobře, my pokud tohle bude, tak si to budeme dělat po svým a potřebujeme tohle. Takže začali dostávat těžkou techniku, začali dostávat dělostřelectvo, dokonce dostali i hrábě, to jsou SU-24. Letadla. Jo? Nevím, kde to koupili, těžko to kupovali na černém trhu. Takže v podstatě v době největší slávy, to jsme nějaký 2 měsíce zpátky, tahle ta bezpečnostní agentura byla vybavena, řekněme, 3x, 4x lépe, než je armáda České republiky. Mm. Jo? Její bojová hodnota je několika desetinásobně vyšší než to, co máme my. A tomto mluvím o tom porovnání z veřejných zdrojů, jo? To, co je známo z veřejných zdrojů o naší republice, o naší armádě a o této organizaci. Na ani jeden z nás nemáme napojený na nějaký tajný ruský služby nebo naše ruský tajný služby. Stačí jenom si lehnout na internet. No, ale dáme to na internetu, ano. Tak, a
Oni v podstatě provedli nejhorší operaci, která vlastně vůbec v rámci celého tohoto konfliktu byla, a to je přeměna Bachmutu v Artemovsk. Trvalo to půl roku, tři čtvrtě roku, byla tam spousta mrtvých. A na obou stranách. Nicméně zakalilo to tuhletu jednotku nebo tenhle ten útvar neskutečným způsobem. Jejich způsob nejenom bojování, ale i vedení té operace, způsob velení v podstatě kvalitativně vyrost úplně někam jinam. Takže se z nich stala v podstatě nejkvalitnější, řekněme, armáda momentálně na světě. Ale oni tam bojovali v tom Bachmutu, oni bojovali proti podobné armádě Azováku. Nejenom Azováku. Tam byl Azov, tam byly ty soukromé armády, ty ukrajinské zase. Kdyby jenom to, tam byla spousta dobrovolníků z celého světu. Jo, tam prostě byli lidi, kteří byli obrovským způsobem motivovaní válčit. To byly v podstatě, abych se to nějak blbě vysvětlil, ale to byli lidi, kteří byli opravdu válečníci s velkým V, takže to bylo obrovské sražení. Taky to město v podstatě je z toho ruína. Jo? Tam nezůstal šutr kamen na kameni. A nehledě na to, že další specifika Artemovská nebo Bachmutu, tam je několik pater pod zemí. Tam jezdili v podzemí tanky, jo, aby si udělal někdo, jaký tam pod tím městem jsou katakomby. Takže to opravdu nebyl jeden jednoduchý úkol. A tohleto, to nejkvalitnější, nejelitnější se tam vlastně vytvořilo. A to jsou samozřejmě závist lidská. A další věci do toho začaly vstupovat. A teď se řekněme to takhle, byla tam určitá nevraživost mezi Šojgu jako ministrem obrany a Prigožinem, viditelným šéfem této organizace, protože přes veškerý obrovský úspěchy, který Šojgu udělal, tak tohle jsou soukromníci, to jemu nepodléhalo. Jo? On akorát to musel zásobovat. Jo? Oni mu vlastně brali náboje, který on potřeboval pro armádu, jo? Protože ten průmysl prostě vyrobí nějaký objem. Začal s těma... S tou logistikou. S tou logistikou, protože oni zvolili, že nemají čím střílet. Tak. A musíme si uvědomit, že celá struktura ruské armády, tak jak je, tak vychází z nějaké minulosti. Teď víme, že tyhle ty lidi, to byli ty Wagnerovci, to jsou lidi, kteří byli vyhozeni z armády při té reformě. A patřili mezi ty nejelitnější. Ale ty důstojníci a generálové, ty štábní krysy, který jsou v ruské armádě, tak v té době začínali v té armádě také. Ty v ní zůstali a pokračovali nahoru. Jo? To je v každém systému. Prostě začínáš od píky a pak prolejzáš ty kanceláře, až někam vylezeš. A tyhle lidi začínali v 90. letech. A oni, to je ta elita, která je hodně navázaná na Západ. Jejich děti mají anglické školy, jejich děti mají americké školy. Jo? A teď dochází tady k tomu konfliktu. Víme, že Ukrajinu podporujeme my jako Západ a oni mají děti tady u nás na Západu. No tak jako u nich už je nějaká ta vnitřní rozpolcenost, takže to nadšení pro obranu Ruska nebo prosazování ruských zájmů už není takový. Ale ta motivace není oligarchů, těch prachatek, ano. No, jistě, to jedno, jestli je to náměstek nějakého tonu, nebo jestli je to podplukovník tamhle na nějakém štábu, jo? Abych nešáhal zbytečně vysoko. A teď se to začalo prostě nějakým způsobem projevovat. Musíme si uvědomit, že samozřejmě ten cíl, který má celý vyspělý Západ, je
pořád stejný od těch 90. let, a to je v podstatě rozpad, rozložení Ruska na malé státy. Rozpad a vydrancování Ruska. Tak, aby se dostali... To udělali s celým východem tady. Aby se dostali k jeho zdrojům, průmyslovým, ano. energetickým, syrovinovým a tak dále. A tak tohleto, řekněme, nepřátelství Šojgu a Prigožin se samozřejmě začalo nafoukávat, podporovat, v médiích to mělo podporu, ještě se přikládalo pod oheň a začalo to narůstat. To samozřejmě ruský tajné služby taky viděli, že museli s tím něco dělat. A teď jsme u toho základního úhlu kvůli. Teď pracuji s nedostatkem informací, ale pracuji s tendencemi, které jsou viditelné v našem světě. Jo? Takže to, co teď budu říkat, je v podstatě pohádka. Je to jedna z možností, které mohou být. Je to hypotéza. A ta hypotéza je taková, že prostě, když byl Prigožin do toho manévrován, tak mu někdo řekl, hele bacha, tady je něco špatného. U Prigožina byl jako jeden z prominentních zaměstnanců i Peskovův syn, mluvčího Kremlu. Ten vztah mezi Peskovem a Putinem je s otazníkem, tam taky není všechno úplně ideální. Nicméně tohle tam určitě hrálo nějakou roli. A protože ten konflikt se začal vyostřovat, v okamžiku, kdy skončil bachmutsko-arputinský problém, tak oni byli staženi, protože mezi tím, ze toho půl roku, ruská armáda na základě poznatků z této bitvy tak začala přebudovávat v podstatě taktiku, začali doplňovat vojska dronama jo, a dalšíma věcma. Takže úroveň ruské armády za ten půl rok vyrostla obrovským způsobem nahoru. Klobouk dolů, od generálního štábu tohle to se jim povedlo, to byly ty viditelné věci, pozitivní. Nicméně tyhle ty lidi, kteří byli navázaný na západ, tak začali škodit. To je ten nábojový hlad a další věci, že najednou Prigožinci měli zaminovaný přístupové cesty a další věci. Oni začali některý ty lidi klasicky kolaborovat. Jo. To je klasická kolaborace, dělali všechno, akorát, aby to nešlo. Ano, akorát se nevědělo, kdo. Kdo, přesně tak. Ano. Jo, a když se někdo chytil, tak to byla malá ryba. A bylo jasný, že se schyluje v Rusku v podstatě k událostem, který ukončili carský Rusko. Jo, protože na konci první světové války bruselovská ofenzíva byla obrovská, ta by vedla k obrovským územním ziskům. Ano. Můžeme se bavit o teoreticky i zabrání Istanbulu, to všechno papírově bylo rozehrané, ale palácovým převratem a zavražděním cara se ruská armáda rozpadla. Tak už ho zavraždili později, čak ho odstavili v podstatě. Jasně. Nemáme čas tohle rozebírat, to je jiný téma. Takže tohle to hrozilo, jo? Takže tam muselo dojít k nějaký dohodě mezi Putinovcema a Wagnerem, no, Prigožinem. A Prigožin, když už byl stažený z fronty, fronta byla stabilizovaná ruskou armádou, tak najednou on udělal převrat. On obsadil Rostov na Donu, ano. Kde byl štáb té operace. Celý den tam seděl. Já, když jsem to monitoroval, jak mi chodily různé informace, říkám, no to je jako dobrý postání, protože tam ty lidi normálně tam pokecávali, kouřili, v podstatě zaparkovaný tank a na něm seděli a bavili se mezi sebou, takže to nebylo žádný násilný převrat, nic, prostě oni se tam objevili a hlavně to mediálně pouštěli ven. A pak vzali jednu kolonu, kde jelo
pár aut, pár autobusů a pár tanků na přepravnících. Jo, na přepravnících. Na přepravnících, to znamená, to nebyl tank, který jede s osádkou, ale tank, který jako kus železa byl posazený na přepravníku a všude vykřikovali, že táhnou na Moskvu. Ano. A jeli po M4 směrem nahoru na Moskvu. Nic se nedělo, tam jsou obrovské posádky po té trase. Nikdo ty posádky nezved, nicméně přesto je napadly vrtulníky. Jediný, co udělali, že tam převrali tu dálnici M4. To až potom. Až potom. Zvedli vrtulníky a ty vrtulníky začaly po nich střílet. Jo. Vrtulníky se střelili. Pak se zvedlo velitelský řídící centrum, to je ruské armády, to je to, co známe z amerických filmů, jo, jak tam generál a spousta oficírů a mají tam řídící pulty a tohle, to je to letový velicí středisko a to se střelili taky. Teď mi řekni, proč se zvedlo letové středisko řízení, když... To letadlo teda, to tam byly nasazené, no. To je velitelský centrum. No. Proč se zvedlo? Proč se snažilo začít říct, co chtěli řídit, když Putin všechny zamrazil a říkal jim, že bude usedět na zadku. To se střelili. Kdo byl na palubě? Putin, když pak to skončilo, tak vyjádřil soustrast rodinám pilotů. Ale ne osádkám. To znamená, že ta osádka, která se zvedla a chtěla řídit, tak to byli lidi, kteří připravovali převrat v Rusku a protože všichni viděli, že Prigožin táhne na Moskvu, to znamená, to je ozbrojená pist, která táhne na Moskvu, takže to je ten důvod, proč by se mohl udělat převrat a ty měli dilema. Buď oni se postaví do čela tady toho převratu a oni budou rozhodovat o dalším osudu Ruska, anebo si to nechají ukrást. Protože nevěděli, jestli Prigožin nemá svoje řídící centrum. Ne. Tak zlítli nahoru, aby řídili. A oni se střelili. A pak vystoupí Putin, řekne jim, ať si to rozmyslej, ať přestanou. Místní se mezi tím probrali, začali tam překopávat silnici, to byla místní iniciativa gubernátorů. Prigožin prohlásil, že proti Putinovi neprojde, protože to má to v základních dokumentech, a že se vrací zpátky. Otočili se a jeli zpátky. V první chvíli Prigožinovi zabavili veškerý majetek. No, včetně tryskáče, no, to, soukromího, všechno. V okamžiku, kdy tohle to bylo, tak samozřejmě, protože on řekl, že je to pokus o vojenský převrat, tak orgány trestním řízení začaly konat tak, jak mají, takže obsadili to centrum v Petrohradě, jeho osobní, všechno tohle to. A vyrazili kadyrovci. Do Rostova, že prostě ten Rostov osvobodějí. A kadyrovci byli před Rostovem zastavený osobně Putinem, ať neblbnou, ať nejedou, že se všechno to vyřeší v tom klidu. Šlo o to, aby nedošlo k tomu, aby Rusové zašli střílet po Rusech. Ano. Protože to byl ten základní zámysl, rozpoutat v podstatě další občanskou válku v Rusku. Mezi Rusy samotnými. Tak. Ano. A tohleto se jim podařilo potlačit. 3-4 dny poté, co tohleto proběhlo, tak celý sovět komandírů, včetně Prigožina, jednal v Kremlu s Putinem zhruba 3 nebo 4 hodiny. To se provalilo asi 14 dní poté, k čemu proběhlo. Protože to zjistili, nevím, jestli to byla britská, nebo která tajná služba, pustili to do odborného tisku a Rusové to nepopřeli. Putin Peskov řekl, že ano, Prigožin i s celým tím výborem těch svých generálů, s tím štábem seděl u Putina a 3 hodiny jednali. Tečka. Víc se nepustilo ven, o čem jednali, jak jednali, to je otázka.
důsledku čeho? Včera oficiálně ruský ministerstvo obrany oznámilo, jakou přivzalo techniku od Prigožinců. Tam psali i v našem mainstreamu několik tisíc tun těžký výzbroje. Tanky T-90, tanky T-74, tanky T-80, dělostřelectvo, solce pěky. Ti říkám, to nemá česká armáda. No, no. Jo, co oni všechno odevzdali. A podle dnešních informací pod dohledem policie ruské tihleti lidé jedou v autobusech směrem na Moskvu po té M4. Dobře, to pojedou někam pod Moskvu a až budou moc, tak zahnou doleva a můžou do toho Běloruska, tak jak bylo domluveno, kde mají přichystaný tábory. Teďka mi vysvětli, co s tím je společného Lukašenko, který začal vyjednávat tím a dává si to za úspěch, že on vyjednal, že ty Wagnerovci. Lukašenko byl využitý jako prostředník. No. Jo? On si to dává za protože úspěch, těžko může říct Putin, hele, já budu volat Prigožinovi, jo? To musí někdo. Tam musí být prostředník, který jakoby to vyjedná tyhle ty věci. Podle mě, ale oni postupovali když ne podle jednotného plánu, tak minimálně v souladu podle něčeho. Nějaký obrysy něčeho. Tak. To znamená, že potom se vrátili, Prigožinovi se vrátili veškeré majetky. Ano. On se svým soukromým tryskáčem přilítnul do Minsku. Měl údajně, co já jsem se dočetl, ujednat s Lukašenkem. A od té doby se po něm zavřela voda. Od té doby, je to asi 3-4 dny, se o něm nepíše vůbec nic. Úplně ne. On jako nějaký věci se objevují na Telegramu, jo, a v těch sítích. Nicméně nejsou to žádné informace typu Prigožin šel, teď kouká. Oni tvrdí, že má dovolenou. Jo? Jako tvrdit o generálech, že mají dovolenou v době, kdy se válčí. No. No, jasný. Ale co s ním bude teďka? Já jsem dokonce přečetl někde na nějakým alternativním webu dvě věci. Za prvé hned ze začátku, jak začal ten případ Prigožin, jak se to tady objevilo, tak Štěpán Kotrba, ten publicista, tak ten se dopisoval se Soňou na Facebooku a říkal, Šojgu padne. Tenhle ten Prigožinův čin bude stát Šojgu a flag. Zatím já to teda sleduju, zatím jsem nikdy se nedočetl o tom, že by Šojgu měl nějaké problémy nebo byl odvolaný. Byli odvoláni nějaký generálové. To jsou lidi, kteří... Čistka probíhá, ale teď probíhá, řekněme, na střední úrovni. Probíhá nejen tam, probíhá i ve státním aparátu. Včera byl odvolaný zástupce ministra Mincif. Financí. To by byl Minfin. Mincif, já nevím, pro digitální technologie nebo něco takového. Ten tam má teda oficiálně korupci. A takže to jde až do těch vejšek. A ono to bude pokračovat. A aby to smetlo Šojgu, nebo aby to smetlo Gerasimova, to je otázka měsíce, dvou, tří. Ano, to jméno, jo? Gerasimov tam padlo taky, ano. Protože to jsou lidi, kteří jsou příliš vysoko. Jo? A k tomu, aby oni odešli nebo byli odejiti, tak tam už musí být... K tomu vydlážděná cesta. Tak. Teď mi řekni ještě jednu věc. Co s nima teď s těma Wagnerovcema bude? Jinak už vím, tady nám jeden posluchač napsal, pánové, Wagner je volací znak Utkina, píše nějak R. Zita, a předtím nám psal,
pan Utkin byl rozvědčík, který se hlásil pod jménem Wagner. Tak. Čili proto tedy Wagnerovci. Pan Prigožin není voják, spíš jen manažer. Hodně zdraví přeje Denisa. No samozřejmě, on na to má ten štáb, že, ten generální on, svůj. Hlavně on je pracháč, který je oligarcha, který to může dovolit financovat. No tak ty prachy se berou to, od vlád, on to, jo, to, on, ale on s tím umí zacházet, no. Takhle, jo. A připomenu jednu věc, která možná až tak nepadla lidem do oka. Při té prohlídce Prigožinova bytu, tak on tam měl síň slávy, jo, kde má diplomy a to, a taky tam má svoje sako. A na tom saku, kromě nejvyšších vyznamenání Středoafrické republiky, Republiky Mali, což jsou prostě něco jako medaile veliký, jo. No, něco jako řád Bílýho lva, jo, u nás, když tak, jak se k němu chovali prezidenti v poslední době, tak ho devalvovali šíleným způsobem. Tak on je taky kromě jiného trojnásobnej hrdina Ruské federace. Trojnásobnej hrdina Ruské federace. A za co to pak? No, za co to dostal? No. Ví se o jednom, který dostal v 22. roce od Putina. Ale za co dostal ty další dva? Nevím. No. Jako to sako je plechový zepředu. Mm-hmm. Jo, to je prostě... Takže... To jsou další, řekněme, indicie, které staví nám ten pohled na toto. Spekulovat. Ale já vím, já jsem ti neodpověděl na otázku, co s nima bude. To neví nikdo. To ví Prigožin, to ví Putin a možná Lukašenko, protože mu je odstěhovali na jeho území. Proč je odstěhovali na jeho území? A taky jsem takovou konspirační teorii četl, protože se odstřeluje ruskýma raketama Lvov, což hodně naštvalo Poláky, takže se ty polští dobrovolníci, kteří jsou jich asi 30 tisíc, říkám, je to neověřené, to není to z mainstreamu, je to z alternativy, takže se prý oni není vyloučeno, že se budou dobít ten Lvov, o kterým Poláci strašně touže, mají vlhký sny. Ano. A právě proto ten Lukašenko to jednával tak, aby tam ten Prigožin s těm Wagnerovcema byl, protože by měli ty eventuální polský ty zastavit. Takže tohle to je, a znovu říkám, konspirativní teorie. No, tak Prigožin šel na území Běloruska. Proč? Protože na území Běloruska ho bude zásobovat běloruské orgány. Od někdo bude dostávat jídlo, pití, pokud nějakou výzbroj, munici, tak všechno bude přes běloruské systémy. Takže ti lidé, kteří budou odhalováni v ruských strukturách, se nebudou moc, řekněme, mstít těmhle těm jednotkám, tím, že jim nedají tohle, nedají tamhle to, nedají tuhle to. Takže se dostanou mimo jako kompetence. Jo, to je jedna věc. Druhá věc. Tam, kde jsou postaveny nebo připravovaný ty tábory pro Wagnerovce, tak tam v podstatě zhruba asi 100 kilometrů na Kyjev. Tam, kde byli předtím, v Artemovsku, v Bachmutu, tak to bylo nějaké 400. Musel bych se podívat, no, ale jako o čísla se nehádám, podstatně dál. Mají to blíž. Tím, že se prohlásilo, že tam Wagnerovci budou, tak posilují kontingenty na bělorusko-ukrajinské hranici. A tam jsou ty smíšený polsko-ukrajinský útvary, který v podstatě provádějí skrytou skryté obsazování Oni mají smlouvu, ten Duda, prezident polský, má s Zelenským dohodu o federacím uspořádání určité části Ukrajiny, což bude v podstatě polská snaha o Velkopolsko a obsazení právě této tak části Ukrajiny.
A protože samozřejmě ta hustota vojsk, která tam je na ukrajinské straně, na polské straně, ale i Litva, Lotyšsko, Estonsko, tak je tam výrazně vyšší, než kolik je schopný Bělorusko ustát. Takže tito vojáci, když to v podstatě jsou žoldnéři, že jo, tak jsou výraznou posilou. Vzhledem ke svým schopnostem, možnostem to. Dobře, teď odezvali těžkou techniku, jo? Takže v podstatě jsou to jenom pěšáci, kteří budou běhat se samopalama. Je otázka, jestli dostanou od Běloruska tuhle techniku. Otázka další, o čem nikdo nemluví. V Bachmutě oni získali v celku dost kusů západní techniky. Mám videa, kdy se Wagnerovci prohánějí na amerických transportérech. Jo, je tam testovali. Takže otázka, jestli nebudou oni vyzbrojeni touhletou trofejní technikou, ale k čemu budeš potřebovat útvary nebo takovýhle specializovaný útvar, který je vyzbrojený technikou nepřítele? K čemu bys ho použil? No samozřejmě k tomu, abych dobýval ty nepřátelé a tím si tam získával potravu pro ty zbraně. K tomu, abych je vysadil do týlu nepřítele, aby mohl z těch zásob, z těch skladů, které tam nepřítel má, tak aby on je mohl využívat. A druhá věc, která mě napadla. Před časem se tady rozčilovalo, že Putin nechal převístit jaderné zbraně do Běloruska. Ano, jsou tam. To je fakt. To se ví, oni se s tím netajili. Otázka je teďka, zdali mezi těma Wagnerovcema není někdo, kdo ty atomové zbraně umí ovládat. Ne. Jestli tam nemají nějakého specialistu taky. Pokud tam bude, tak to možná bude nějaký zběhnutý, který se tam nějakým způsobem to, ale systémově to nebude. Systémově Wagnerovci jsou výsadkáři, průzkumníci, jo? To jsou opravdu pozemní vojska. No, to nejsou raketové vojska. A raketové vojska, které jsou strategické, nebo tyhle ty operační technické, operační taktické raketové vojska, které jsou rozmístěny na území Běloruska, jsou i s ruskýma obsluhama, takže oni podléhají ruskému velení. Jo? Lukašenka má na tom nějaký ty politický, ale tam jsou ruský obsluhy. Máme ještě nějaký čas, tak jdeme na další téma, který mě zajímalo. Jak je to s těma pěti, nebo kolik jich bylo zajatýma velitelema Azovou, který se dostali do tureckého zajetí a náš Pavel, nebo jak on se jmenuje, Petr Pavel, ten jejich prezident, tak ten dal k dispozici vojenský speciál, letadlo, my ho platíme jako vlci. A on si zaletěl Zelenský do Istanbulu a Erdogan mu tam předal ty Azováky a on je s velkou slávou přivez. Ivane, jak se vůbec dostane? Já vím o tom, že ten Azov se vzdal, to Azov stálo a to se nakonec některý vzdali. Byli zajatý a psalo se o tom, že Rusové zajali i několik těch jejich vysokých důstojníků. Ale možná jsem se málo o to zajímal, uniklo mi, jak se dostali z ruského zajetí do toho Istanbulu, do toho Turecka. No, když padli do obklíčení. Máme na to 4 hodinky. Jo. Ale pak můžeme pokračovat, protože to je taky zajímavý. Když padli do obklíčení v Azovu a to obklíčení se v podstatě stáhlo kolem fabriky, kolem Azovstalu. Tam měl asi 12 pater dolů. To je v podstatě fabrika, která byla postavená tak, aby i v případě použití jaderných zbraní byla schopná produkovat. Ano. Jo? Takže opravdu tam je to samý beton a x pater dolů. A to by v podstatě tohle dobíjet je šílená práce. To je to co odvedli Wagnerovci v Artemovsku, v Bachmutu. Jo? To by bylo to samé. Spousta času, spousta mrtvých, prostě hruza.
A oni udělali Ukrajinci několik operací na to, aby je tam odsaď vyzvedli. Pár lidí se povedlo odvíst, ale ta úspěšnost byla tristní, protože pokud někdo vlez do toho vrtulníku, který se tam dostal, tak většinu z nich se střelili na cestě zpátky. Takže to nebyla cesta k tomu, aby se dostali ven. A v politickém záměru bylo, že z těch velitelů, těch azovských a dalších útvarů, že se udělají mučedníci. Že tam padnou hrdinou smrtí a Ukrajina bude oslavovat jako největší hrdiny, budou se jim stavět památníky, pomníky, ve školách se prostě dětem na hodinách občanky budou ukazovat jako obrázky a tak dále. To jsou tak jako o banderovcích dneska na Ukrajině. Ano. A oni nesplnili svoji úlohu a vzdali se. Takže se nenechali zabít. Nenechali se zabít. Teď co s nima? Rusko potřebovalo z nějakého důvodu, o tom se můžeme když tak popovídat jindy, Medvědčuka, což je ukrajinský politik, který může ještě hrát nějakou roli v případě dalšího nějakého vývoje toho konfliktu na ukrajinském území. A on byl zavřený, takže ho vyměnili za Medvědčuka, protože v té době probíhaly na území Doněcké a Luganské republiky soudní procesy s těma azovákama, který byli zajatý. A oni sice byli zajatý a za to, že válčili na frontě, to se s nima neřešilo, to bylo jasné, to jsou válečné záležitosti, ale řešili s nima záležitosti, které byly prováděny před. To je, pokud se podíleli na vyvražďování toho vypáleného domu odboru v Oděse, vraždění ruskojazyčního obyvatelstva. Do škol střílení, speciálně to bylo zaměřené tak, do škol. A dva dokonce dostali trest smrti a ten trest byl vykonaný. Jo? Takže bylo jasný, že oni v podstatě by se jim prokázali tyhle ty věci, protože oni se na tom podíleli, takže by je čekal trest smrti. Takže oni je vyvázeli tam odsaď proti tomu Medvědčukovi a že teda, protože jsou to vysoko postavení, nicméně, protože to byli Azováci, tak si Rusové vymínili, že se nebudou dál účastnit konfliktu na Ukrajině. Když je z ruského zajetí předávali Ukrajině, tak součástí toho výměny byla podmínka, že se nebudou účastnit dál toho konfliktu, ano. A proto byli poslaní teda jakoby na to, do nezávislé země, do toho. A byl do toho zamentovaný jako prostředník Erdogan, a on dal jako záruku, že se tyhle ty už do ukončení bojů na ukrajinské území nedostanou. To je záruka Erdogana v tomto protokolu, řekněme. Jo? Takže mě, tak se muslimovi nedá věřit. No nedá. Prostě když si veme, že dějiny soužití ruského impéria s osmanským impériem, tak Osmani, jakmile to bylo pro ně výhodné, tak porušili všechny dohody. Mimochodem, to je ten hlavní důvod, proč krymský chán podepsal smlouvu o připojení k ruskému impériu k Kateřině II. A ne sultánovi osmanskému. Protože věděl, že ten by si s ním stejně to vytřel zadek. Tak a oni teď vlastně byli půl roku na nějakém letovisku, nevím přesně kde, kde si užívali sluníčka, pohodička, pivečko, holčičky, vínečko, srandičky a náhle se tam objeví náš speciál. Na jehož palubě je cizí vysoký představitel, aniž by tam byl náš vysoký představitel, což je porušení mezinárodních konvencí prostě šíleným způsobem. Naloží si je tam, Erdogan jim je s úsměvem předá a pošle je.
Je to v okamžiku, kdy si všichni myslí, že Rusko je na začátku převratu, že tam začíná v podstatě ta občanská válka, protože v té době ještě ta informace o tom, že vlastně jednal Prigožin s Putinem, ta ještě nebyla venku, takže všichni byli přesvědčeni, že prostě pokračuje převrat. Převrat pokračuje, že to akorát bublá pod tím, že to Putina smete, takže se Erdogan cítil, byl na koni, tak mu ukázal, co si o něm myslí a dal je, aby mohli jako hrdinové se ukazovat v tom ukrajinském prostředí a motivovat Ukrajince k tomu, aby umírali na východní frontě. Pro zájmy jiného státu. Tak. No a co k tomu prošlo, tak se najednou objevila informace, že Prigožin vlastně jednal u Putina už 14 dní zpátky, takže převrat není a nebude. A naopak, že se bude dělat naopak čistka. Nebo se bude dělat čistka, že Putin má 90% podporu obyvatelstva, že Rusové se probrali z letní letargie, že to ještě neskončilo, že teprve to nejhorší je čeká. A dostáváme se do další fáze konfliktu, která vyústila v jednání NATO ve Vilniusu, která byla tento týden, kdy v podstatě se mělo rozhodnout o tom, že tak, jak to bylo myšleno, jak by ty tendence podle vyjádření našich politiků a politiků evropských na to, že v podstatě Poláci, my, Slováci a Rumuni se zapojíme do tohoto konfliktu, protože v tom přece nemůžeme Ukrajince nechat. Ano, tam jich bylo, to byla ta kyjevská dohoda. No a tím, že tyhle ty všechny věci vypluly na povrch, tak místo tohoto prohlášení, místo této tendence se najednou všichni otočili k Zelenskému zády. Řekli mu, že on nebude postupovat podle předepsaných pravidel o přijetí do NATO, jako s tím všichni jakoby souhlasí, ale ta procedura, která je jednoznačně daná, co má ta strana udělat, že ta pro ně neplatí, ale že bude vytvořena komise, která bude hodnotit to, nakolik je nebo není připravena. Prostě to zametli. No ano, zkrátka to zametli, ano. To jednání ve Vilniusu, Zelenský si tam na to dělal veliký naděje, že v podstatě zatáhne do té války celý NATO a oni mu dali to skončilo nic nového pod sluncem, protože oni slíbili mu, že jednou tam vstoupí, to už mu slibujou od roku 2014. No ale hlavně 15. Jediný, co mu slíbili, tak mu slíbili kazetovou munici. No jo, jenomže já jsem se dočetl na našem mainstreamu, na novinkách, že už se proti tomu strašně postavili nějací republikánští tým, senátoři a kongresmením, s tím, že to přímo odporuje americké ústavě o lidských právech, že na jednu stranu oni vyřvávají o lidských právech, mají to i v ústavě, a na druhou stranu budou dávat někam kazetovou munici, která zabíjí v příšerným způsobem ve velkým, protože jsem se dočetl, že když ten náboj kazetový vybuchne, takže na prostoru fotbalového hřiště nemá šanci nikdo přežít. Což pak přežít? To je víc takových systémů. Ale nebezpečí tohle toho, té kazetové munice, je, že něco vybuchne a něco ne. No, a to je druhá věc, ano. A tam, ty malý, ty menší. Tam je problém v tom, že prostě to jsou vlastně jakoby miny. A sice Ukrajina používá ty lepestoky, což v podstatě je to tež, to tam hodí mezi lidi a čekáš, nějaký dítě na to naběhne a utrhne mu do nohu. Ano. Tak v podstatě tohle to je ten samý princip. A znamená to, že ta oblast, která byla tímhletím pokryta, tak je v podstatě zaminovaná na desítky let. No. Jo. Že to jen tak nenajdeš. Protože to nenajdeš a ono to bouchne, když na to šlápneš. No.
Jo, takže to je... Takže oni ty Američané teďka váhají s tím. Jediný, kdo jim to chce posílat, jsou Britové. To má další aspekty. Nicméně ono... Ti lidé, kteří jsou do této rozhodovacího procesu zapojeni, zase nejsou až, řekněme, takový... Ale my jsme odbočili. Ne, my jsme neodbočili. Já chci říct to, že je tady velmi čerstvý příklad, kdy se řeklo, neposílejte uranovou munici, my ji máme taky a byl by to průser, jo. Konec konců, ale my nechceme to používat na tomto území, protože území je historicky ruské, což je pravda, celá Ukrajina je historicky ruská, takže oni chtějí to, Rusko chce toto území, aby nadále zkvétalo a ty lidé pracovali a žili si dobře v ruském prostředí, protože jsou to Rusové, konec konců to tvrdí Američani, že tam budou Rusové proti Rusům, to nic nového pod sluncem, konec konců to prohlásil i Biden ve svém posledním projevu, jo, že Rusko může ukončit... Kdo pak mu asi napsal? Nevím, ale to jsou takový ty jeho výroky, který prostě zůstává k analytikům rozum stát, protože nevědí, co si mají z toho vybrat. Takže poslední, co já vím, tak toto prohlásil Biden, jo, že tam bojují Rusové proti Rusům, že Ukrajinec vlastně není nic jiného než Rus. A oni tam tu munici s tím ochuzeným uranem dodali. Jak to dopadlo? V okamžiku, kdy byl východní vítr, že to válo na Evropu, tak se do toho trefili. Ano. Takže nám teďko líp... No, prostě kde to bylo, věděli, kde to je. Takže teď nám nad Evropou šel mrak, který určitě nebyl radioaktivní, to mi vysvětlila spousta lidí, že tady šířím nějaký fámy, že to nic takového nebylo. Nicméně v důsledku tohoto výbuchu na meteo stránkách se přestalo udávat radiové pozadí nad Evropou, je to nedostupný a Američané převelili letoun, který zjišťuje radiaci ve vzduchu do evropského prostředí a ten nám tady lítá a monitoruje to. Takže určitě se nám nic nezvedlo. Stejně jako v 86. roce. Když bouchnul Černobyl. Takže vědí, že když tam začnou nasouvat kazetovou munici, tak si Rusové najdou způsob, aby se teleta jejich munice nějakým nešťastným způsobem octla na území Polska, nebo někde, jo, na nějakých, může dojít k nešťastnému výbuchu této munice, zrovna když v Řešově ji budou překládat z letadla na auto, a to nevím, jak by to řešili, protože Řešov je největší uzel ládování munice a vojenské techniky na Ukrajinu. Takže, jo, výsledek je to, co jsme viděli dneska ve Vilniusu, teda na to posledním jednání ve Vilniusu, kdy prostě Evropa dala jednoznačně najevo, nebo celé NATO dalo jednoznačně najevo Zelenskému, že má do konce roku, jak to prohlásil jistý penzionovaný generál českého původu, že má do konce roku čas na to, aby vytvořilo nějaké územní zisky, o kterých se pak bude moci jednat. No, tak ten generál penzionový je dneska nejvyšším představitelem České republiky, to řekl Petr Pavel na tom Vilniusu. Že má Ukrajina do konce roku... Já vím, že to řekl penzionovaný Šedivý. Bývalý generál. Taky čet, náčelník generálního štábu, ale on to říkal v tom Vilniusu, jsem to taky čet, že to říkal i prezident a oni mu to vyčítají, jo, ale protože ono to taky všeobecně plánovaný, že ty Ukrajinci mají šanci do konce roku a potom, že už je totálně ztracená
jednání o jakýmkoliv příměří? Z jednoho jednoduchého důvodu. Není munice. Ano, Rusové je uzbrojili. Tak, budeme si o tom pokračovat. Máme 20. hodinu, pustíme si pár pěkných písniček a ve čtvrt na 9, vážení přátelé, budu s Ivanem Kratochvílem ještě něco prořešíme, ale vy můžete psát, a vy už píšete, a potom i volat na telefon 731 720 756 na známý číslo do studia Beta. My si jdeme teďka s Ivanem trochu napít, protože je tady vedro ve studiu a já tady nemám rád vodu, protože se toho bojím. Takže ve čtvrt na 9 to 5 naslyšenou. Je po přestávce a já ještě jednou zdravím Ivana Kratochvíla. Ještě jednou krásný večer. Takže nesel jsem se, Ivane, teď jsem se o přestávce dočetl, že Ukrajina dneska začala bombardovat kazetovými bombama. Víš, to... Já jsem byl přesvědčený, že se to nedovolí. Podle výnosu OSN 152 států světa je podepsalo, že to jsou zakázané munice. Nepodepsali to Spojené státy, Velká Británie, ale taky ani Rusko. Jo. Víš, tady jde o jinou logiku. Ty lidi, kteří se dostali k moci po převratu ve 14. roce na Ukrajině, vědí, že v podstatě jejich doba končí. A tak dělají všechno pro to, aby odešli s co největším bouchnutím dveřma, aby se pokud možno co nejlépe finančně vybavili a aby se pak co nejrychleji ztratili. A čím díl se udrží u moci, tím víc si můžou, použiju takovýto krásný český slovo, nakrást. Hmm. Takže oni udělají všechno pro to, aby ta fronta pokud možno se udržela tam, kam je, nebo se posunula směrem na východ za každou cenu. Nějaký, řekněme, nějaká lidskost, nebo tohle tam vůbec nepřichází do úvahy. Jsou videa dostupná na internetu, kdy území, které prostě bylo delší dobu v té, jak se říká, šedivé zóně, tak jsou tam ukrajinské uniformy, které obsahují pouze kostarní zbytky. Mm. Takže prostě to jsou vojáci, kteří tam padli a nikdo se nestaral o to, aby je aspoň pohřbil, když už ne odvez do zázemí. Takže o nějakých základních lidských principech humánních prostě se nedá mluvit. A to jsme u těch obecných věcí. Ukrajina v podstatě už mele z posledního. V Evropě v podstatě nejsou zásoby munice, takže je fajn, že jsme koupili 2 nebo 3 tanky od Německa, Leopardy, což je jako paráda, protože když to vemu, tak na té frontě ty 3 tanky mají životnost několika minut. Rusové už mají velmi dobře vytvořený systém likvidace této techniky a ono stačí se pohlédnout na akcie firmy Rheinmetall, jak prostě tahle ta technika se osvědčila v praxi. Stavy těžké techniky v porovnání Ruské federace a zbytku světa jednoznačně mluví o převaze Ruska. Co se týká produkce munice, Rusko jede úplně v jiných rozměrech než Evropa a Spojené státy dohromady, takže vojenské řešení této
tohoto stavu v podstatě není. Jo? Tak, protože tady je hodně dotazů, jdeme na dotazy. Ještě si tě můžu poprosit, ano. Prosím tě, bylo by lepší, kdyby lidi psali a nevolali, protože z hlediska času ty jsi rychlejší a mluvíš k věci. Jo? Jasně, dobře. Tak, už tady ale někdo volá. Tak my máme ten telefon a uvidíme, jo? No. My si vememe. Oni si to rádi lidi volají. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím, panové, do studia. Kapala a pana Kratochvila. A chtěl jsem se zeptat pana Kratochvila, jestli už jsou nějaké indicie, co se tam všechno našlo v tom Bachmutu, v tom podzemí. Jestli to teď bylo asi jaké laboratoře jako v Mariupolu nebo tak. A jestli to vyjdou s tím Rusové na svět v brzké době, nebo si to budou nechat na horší časy. A jinak jsem spokojený, že jsem si s ním udělal fotečku na srazu a všemu všechno lepší, já jsem to daří. A je perfektní chlap a díky panu Kapalovi, že tam vás pozývá furt a jste super. Takže já jsem daří ve všem lepší a já takovou otázku jsem jenom krátko a nechám a zdravím všechny posluchače. Dobrou noc, budu poslouchat. Dobrou noc, díky. Tak, tím mi připomněl, že jsem jako člověk selhal, jako musím poděkovat všem lidem, kteří mi vyjadřují podporu všemi možnými dostupnými prostředky, každý podle svých možností a schopností, strašně si toho vážím. Jo? Protože to je jednoznačný, že to, co děláme, děláme správně a že to děláme ve prospěch lidí, ve prospěch našeho národa, jehož jsme součástí. Takže děkuju. A co se týká těch otázek, nevím. Já nejsem v každodenním kontaktu s Putinem. Takže to, co je, co proniklo do sdělovacích prostředků, co se týká Artyomovska nebo Bachmutu, tak jednak jsou tam obrovské zásoby vína. To víme, to tam s tím se Prigožin pochlubil, byla tam spousta techniky, kterou oni získali, té trofejní, proto jsem taky říkal, že ta se neodevzdávala Rusům, takže nevíme, kolik toho je, protože to podzemí bylo opravdu obrovské. A jinak je tam spousta soli, jo, takže to je to, co naše republika nemá. Tak jdeme na otázky. SMS-kami. Dobrý večer, pánové. Co myslíte, že nás čeká na podzim a v zimě? Bude zase nějaká ta komedia s virem nebo něco horšího? Děkuji za odpověď, Michal. No, největší hit amerického mainstreamu je, že by celý svět měl poděkovat Putinu za to, že během jednoho dne vyléčil celý svět od pandemie koronaviru, protože zahájením té operace na Ukrajině se koronavirus přestal ve světě řešit. Přestali se nosit roušky a vrátili jsme se do, řekněme, normálního v uvozovkách lidského stavu. Když se na to člověk koukne z obecného hlediska, tak Američané v tomhle tom mají naprostou pravdu, to trefili hřebíček na hlavičku. Ono totiž do dneška se neví, co všechno tam našli v těch labákách, protože vlastně všechny labáky, oni za těch pár dnů, co tam obsadili Kyjev, okolí a to, tak ty laboratoře probrali. Takže oni vědí, co se tam připravovalo, vyvíjelo, vyrábělo. Kromě jiného se tam vyvíjely biologické zbraně, které jsou zaměřeny na bílou rasu. S tím, že se snažili to zaměřit užším způsobem, a to přímo na slovanské kmeny. Jsem to slyšel. Tak tady nám píše Petr z Dětkasu, že měl Utkin, zakladatel, přezdívku Wagner, tak děkuji, to jsme říkali. No. A já teď mu další telefon. Proč jsem říkal, ať lidi nevolej? No.
Takže dobrý večer, Pepo, ale velmi krátce, prosím vás, protože aby jsme nezdržovali. Otázek je hodně a pan Kratoch může muset před devátou končit. Ano, já se omlouvám, nevyslyšel jsem výzvu, zdravím Ivánka, zdravím prostě nejlepší mojí dvojici na svobodném rádiu. Já se budu opakovat. Díky. A nezapomeňme na to, že jsme Slované. Tady je potřeba si připomínat, že jsme Slované. A vemte si, že Rusko je minimálně třikrát větší než celá Evropa dohromady. A jako kilometrově. A vemte si, že i Putin má třeba tři dvojníky. Rogožin má třeba další dva plus originály od každého z nich. Takže ono to je všechno hra. Je to všechno hra, ale my jsme na té straně Slovanů. A to je důležitý. My jsme Slovani. Děkuju, dobrou noc a hezký večer. Díky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Slované jsme, byli jsme, no, a doufám i budeme. Ale Ivane, já jsem četl tento týden, vlastně dneska máme čtvrtek, takže tento týden jsem četl nějaké vyjádření od těch genetických inženýrů, že vůbec není pravda, že my jsme čistokrvní Slovani, že my máme ve svém DNA jenom 20 až 30% slovanských znaků a jinak jsme směskou všech mocných národností v Evropě, Kelty počínají, Germány, Turky a já nevím, Tatary, takže oni se snaží nás takhle v podstatě zmanipulovat tím, že my nemáme tu slovanskou krev. Jenomže ono to slovanství není jenom o tomhle tom inženýrství genovém. Ono to je taky o přijatých zvyklostech, kultuře, paměti národa, ano, dlouhodobé paměti. A to se aspoň části těch lidí zatím nepodaří určitě vyzmizíkovat. Ovšem, jak to bude u té mladé generace, to je otázka. To je otázka. A co se týká všech těch teorií, víš, to problém těch teorií je, že oni přijdou na nějaké souvislosti a na základě těch souvislostí vytvoří názor. A ten názor ve vědeckých kruzích je pak oponován. A ona ta oponentura, to je otázka na léta. Jo? Protože tím, že on dá nějakou teorii, tak pak se najde někdo, kdo na základě těch věcí, které tam jsou, tak tam jsou nějaké závěry, které z toho vycházejí, tak se snaží na základě dalších faktů zjistit, jestli ta teorie je těma faktama podporovaná, anebo naopak ty fakty jsou v rozporu s tou teorií. Jo? A to už jsme u toho vědeckého klání, kdy se schválně zamlčují některá fakta, protože do té teorie nezapadají, jo? A protože lidem se vždycky předkládá nějaký závěr a dělá se z toho prostě jednoznačná pravda, která může být pravdou ze 60%, ale furt je tam 40%, který prostě nějakým způsobem tam nedrží. Takže tak odbornice na tyhle tu genetiku, a to je paní doktorka Peková, ta tady byla včera a bavili jsme se o tom taky. Mm-hmm. A ona jasně říká, že jsme Slovani. Jsme Slovani náturou, jsme Slovani původem. Ano. A ten snaha těch anglosasů, do kterých počítáme i Germány, tak ta je snad 2-3 tisícová, kdy nás tady chtěli, protože my jsme autochtonní národ, my jsme tady vznikli, to už dneska není pravda, že jsme přišli až v 5. století, to přišla jenom část, my už jsme tady byli, to znamená, že jsme i původní od prvopočátku a oni nás chtěli vypudit, takže ta snaha zničit Slovany jako nejstarší národ světa,
tak ta je tady strašně dlouho a trvá to pořád. Ano. A největšími představiteli těch Slovanů a nejbohatšími, co se týče teda přírodního bohatství, jsou Rusové. Ano. A proto tam trvá už několik set let snaha zrušit, zničit, rozparcelovat, vydrancovat Rusko, a zatím se to ještě nikomu nepodařilo. Tak, otázky. Jdeme na ně. Tak tady píše, já jsem se někde dočetl, že údajně ten zakladatel Utkin si nechá říkat Wagner, a proto se jmenují Wagnerovci. Jasně, to reaguje na to, co jsme si povídali. Tak. Zdravstvujte, druzia. Velká pochvala Svobodnému rádiu, samozřejmě panu Vladimírovi, tento týden excelentní pořady a skvělí hosté. Žijeme ve velice smutné době. Věci se dějí, čas běží. Ale všechno špatné jednou skončí a přijde to hezké, a až to přijde, těším se, jak si s vámi oběma zatančím válčík. Zdar a sílu do dalších dnů, Katarina Benke. Tak Ivane, co by si Katarině zkázal? Pamatuješ, že viděl jsi na náši. Káčo, já budu se kvůli tobě teda do tanečních, to je strašný. Já použiju taky něco podobného. Mně se strašně líbil film Nebe a Dudy s Marvanem, starý film z první republiky, Marvanem a Plachtou, jak potom, když on se zranil, tak jako říká, když si ještě zatancuješ na Jisavě. Jde pak, Rudo, nezatancuju. Ale zatancuješ, prosím tebe, teď to zranění není tak strašný, že bys musel umírat. Nezatancuju. Vždyť já neumím tancovat. Takže ten válčík já neumím, já jsem do tanečních nechodil. Já jsem místo tanečních musel na tréninky. Ale já to jako výzvu beru. Jo, je to pěkný, ano. Jo. Ale já bych si, spíš než ten válčík, tak bych si něco dobrýho ugriloval, něco dobrýho popil. Ale já jsem pro ten válčík. Ale děvenka si bude muset pořídit dlouhé šaty. Nejlépe s léčkou, aby to mělo valčíkovou úroveň, tak jak valčík má být. A já si nechám klidně kvůli tomu ušit uniformu. Dobře, takže Katarino, slyšela jste to. Jdeme dále. Dobrý večer. Já jsem ale četla, že Erdogan tím propuštěním zradil Putina. Tak komu má pak Putin věřit, že hezký večer Silvie z Ústí? Samozřejmě, že zradil. Proto jsme tady hovořili, že, víte, ono se říká, co jsou ty islamologové, třeba Bill Warner, který se tím islamem zabývá, vědecky zabývá už 40 let, je jeden z největších západních znalců islámu, tak ten říká, že v islámském právu a zvyklostech je takia. Takia je božská lež. Protože muslim, aby získal výhodu nad nevěřícím křesťanem, může lhát a Bůh, který... A má to posvěceno. Allah mu to posvětil. Takže Erdogan tady používá takiju. Ano. Je to tak. A navíc, Ivane, lidi, kteří tam žili, například Jirka Kobza, tak ten říkal, nebo doktor Valenčík, který má známý zase muslimy v Ruské federaci, tak ten říkal, že ti západní muslimové, ti, když jim imám dá rozkaz, takže by podřízli nejlepšího kamaráda. Mm-hmm. To říkal Jirkovi Kobzovi jeho kamarád lékař. Na druhou stranu, Radim Valenčík byl u známého muslima, tradičního ortodoxního muslima, někde v té muslimské země Ruské federace. A ten mu zase říkal, ti, kteří tam řádí, ti muslimové u vás v Evropě, západní Evropě, to je odpad. To nejsou muslimové. Kdyby takhle přišli sem a dělali tady to, tak tady místní muslimové si s nima poradíme velice rychle a uděláme s nimi krátký proces. Je takhle jako jednoznačně popsaný, je to krásný, nicméně jsou případy včera, předevčírem,
v Moskvě museli usměrňovat nějakého mladého muslima, který prostě tam začal jančit, že tam holky chodí polonahý a já nevím co všechno, a místní mu museli umravnit, že není, že tohle to si může dělat doma ve svých muslimských krajích, ale ne v Moskvě, že to je prostě pravoslavná země a když chce tam žít, takže musí dodržovat místní zvyklosti. A to je ten princip, který v podstatě byl v Čechách uplatňovaný strašně dlouho a který já chci tady momentálně zdůraznit, protože jsme Slované, Keltové, já nevím co všechno, ne, my jsme Češi a jsme Slované, i když jsou tady lidi, kteří říkají, že jsou Češi a mají žlutou kůži a šikmý oči. Proč? Protože žijou v naší kultuře, dodržujou ji a oni se rozhodli, že budou Češi. Milují tuhle zemi. Já musím zvýraznit a pochválit cikánskou komunitu, která vzala obrovskou vlajku České republiky a chodila s ní kolem Strakovy akademie a upozorňovala ty lidi, kteří jsou tam momentálně v nájmu, že tohle to je státní vlajka České republiky a to by mělo vlád na státních budovách, protože pokud ne, tak ty budovy jsou v jurisdikci toho státu, jehož vlajka tam vládne. A já jsem jim strašně vděčný, protože nečekal jsem, že by cikáni se takhle postavili jako Češi. Já už jsem je tady chválil taky, a to protože na rozdíl od Čechů, a víme to za poslední tři troje volby, že jsme se my Češi nedokázali sjednotit, takže se dostali v posledních trojích volbách k moci lidí, kteří se tam neměli dostat, protože jsme se nedokázali sjednotit, ale oni se sjednotit dokážou. A to s tou vlajkou, to jim slouží zase jako k lepšímu. Ke cti. Na druhou stranu, ten jejich boj s těmi Ukrajinci, tak ono to vypadá jako, že se bojuje místní proti cizorodům, protože oni jsou tady několik generací. Ovšem, abychom si nalili úplně čistého vína, tak tady jsou dvě skupiny, které parazitují na našich státních příspěvcích a jedna ohrožuje druhou, proto tam ta nenávist v podstatě je. Tam je jeden základní prvek, o kterém se nemluví. Cikána můžeš zavřít. Ukrajince ne. Tak, přesně to je. Zase na druhou stranu, jak se v tom Brně pohádali ty Ukrajinci s těma cikánama, ten Ukrajinec toho jednoho cikána mladýho 23. kluka zabil, tak jsem se dočetl, že je ve vazbě. A je to Ukrajinec. Protože už to bylo moc, bylo to moc vokatý. Protože už bylo to moc vokatý. Tomáš, to samé, jako když jsme se bavili o té smlouvě se Spojenýma státama, kdy ten Američan, který tady udělal tu několikanásobnou vraždu, tak poté, co bylo tady zbouření na vsi, tak aby se to uklidnilo, tak milostivě Američani ho vydali české jurisdikci. Ano, vyraždil celou rodinu a on teda fakt je ten, že on v té naší věznici spáchal své vraždu, ne? No dobře, protože nebudem to rozebírat, jenom se teďkom bavím, ano, o principech. Oni nemáme právo soudit jakéhokoliv amerického nebo příslušníka Spojených států amerických, aby byl přesnější, pokud on nerozhodne místní soud o tom, že ho vydají do země, kde spáchal zločin. U těch amerických vojáků, kteří tady budou, tak tam vůbec nemá žádnou jurisdikci a pravomoce soudy, české. Policie, české samozřejmě, policie, městská policie, městní strážníci, dokonce nebudou v těch místech smět rozhodovat zastupitelstva jako nejvyšší orgány obcí a měst, protože to budou američtí Übermensch. A toto podepsala paní Černochová a tleská tomu celá tato vláda. Takže asi takhle.
Jdeme na další otázky. Jo, takže, že Erdogan zradil Putina, to už jsme říkali, ale zase ještě jednu se ptám se, Ivane, to je docela zajímavá otázka. Co tím Erdogan sledoval? Momentální výhodu. Protože v ten daný okamžik, kdy se o tomhle tom rozhodovalo, tak podle vnějších příznaků to vypadalo, že Putinovi dny v Kremlu jsou sečteny. Že tam prostě ta jeho opozice... Jo, že tam vše je pro západní velná podobná... Tak, že ho smete. No, proč se to ptám? Před rokem, kdyby nebylo Rusů, tak Erdogan by tam neměl co jíst, protože Rusové mu tam dodávali potom obilí, že jo? Kdyby jenom to. A jenom Rusové mu nosili peníze, který tam jezdili na dovolený. Kdyby takže, jenom to. No a další věci, takže... A hlavně za ruské tajné služby mu zachránili zadek. Krk, ano, ano, ano. Při převratu, který tam udělali generálové. Ano. Přesně tak, zachránili mu krk, protože mu to dopředu řekli, kdy a kde to na něj čeká, on se tomu uletěl tomu. On tomu nevěřil, takže oni ho otáhli do hotelu naproti, ano, ano. A ukazovali mu, když si pro něho přijeli ty komanda, ano. Který ho měli zabít. Takže já, je to muslim, je to turek. Je to muslim. No. Uvidíme, co se z toho vyvrbejí. Podíváme se na dalším. Zdravím, pane Kapále, zdravím pana Kratochvíra. Neví pan Kratochvíl něco o ruské válečné lodi Kolčík kotvící v Havaně? Vaše posluchačka z Texasu, Anna Matije. Je tam. Já jsem se dočetl, že po dlouhých letech od karibské krize, to znamená 62 až 64, 63, tam nepřistála válečná loď v Havaně. Teď ano. Takže do Texasu, paní, ano, je to, ano, pravda, je to. Ano, kotví tam ruská válečná loď. Ale nicméně je třeba říct, že to je jenom symbol, jo, to je symbol toho, že Rusko dává tím najevo americké vládě, že je schopno mít své válečné lodě u jejich pobřeží, naprosto stejně jako americké válečné lodi jsou u pobřeží Číny nebo Ruska. Takže je to o tom, že jim, jsou to signály na to, už tady nevládneš celé zeměkouli, už musíš dávat taky trošku prostoru našim názorům a našim potřebám. Fakt je ten, že Pax Americana pomalu končí. Ano. A ještě pro paní Anu Matie z Texasu. Není to tak dlouho, 2-3 měsíce, co se americký tisk, a určitě jste to tam četla, mohl zbláznit, když najednou se vynořila ruská supermoderní atomová ponorka těsně na hraně amerických teritoriálních vod a nechala se teda zaměřit, aby ji nemohli najít předtím. A potom ruská strana řekla, ano, tyto lodi mají několik těch torpéd Neptun, které dokážou vyvolávat šílené vlny tsunami. No a ta loď se ponořila a v zachvíli se zase zmizela. Takže tahle ta loď je druhým symbolem. Tak jdeme na další. A jinak zdravíme do Texasu. A paní Ano, jak to vypadá? Já jsem se dočetl, že ten Texas moc s tím severem tam moc jako přestává komunikovat. Dokonce jsem se takovou hypotézu dočetl, že se tam začíná rýsovat něco jako někdejší konfederace. No, on Texas mohli... má speciální postavení, on může říct, jako já chci vystoupit a no, tam má to. Tak jdeme dál na otázky. Dobrý večer. Viděl jsem video, jak Prigožin provádí pod zemím Bachmutu, že tam je cirka 7 milionů pěchotních zbraní, včetně kulometů Maxim a samopalů Thompson z USA, dodávek z druhé světové války. Ale
nejnovější současné, včetně ostřelovaček z termovizí a tak dále. Tuny výbušnin, opravárenské dílny a další vybavení. Takže boje o Bachmut měli v té u demilitarizace Banderistánu nepochybně velký význam. Oba vás zdraví, Jirka z Pardubic. Jo? To je to, co si tam o tom říkal, Jirka ten upřesňoval. A proto taky tam ty boje trvaly tak dlouho, byly tak krvavé, podobně jako v Azovstalu. Protože nebyly jenom na povrchu. Ale my jsme ještě nedořekli, Ivane jsme zamluvili, a to bych se tě chtěl zeptat, o těch Azovácích, co je pustil v našem českém letadle s naší českou posádkou, ano. Která teda ještě to navíc platíme. V podstatě s českou diplomatickou imunitou. Ano. Tak co s těma velitelma těch Azováků, kteří se vzdali a byli v tom, co s nima asi oni plánujou, to jsme nedořekli. Hele, to je otázka. To je otázka. Udělat z nich hrdiny, když se vzdali. Oni se vzdali, nicméně jsou slavní, protože jsou prošli tím a můžou z nich udělat celebrity, co s nich dělali, nicméně sám Zelenský prohlásil, nebo i oni o tom prohlásili, že se těší, že budou zpátky bojovat za Ukrajinu a to otázka, kde, jak, jakým způsobem a je otázka, jestli se najdou lidi, kteří budou ochotní jim věřit, víš, jako protože nevím, jak to funguje v armádě ukrajinské. Ona jede spíš podle britského modelu, kde s vojákama zacházejí seržanti a důstojníci vyvíjejí teorie a plány a jsou v pozadí a k vojákům se moc nedostanou. Takže pak ty vojáci jsou opravdu pro ně jenom maso. Tak jestli budou použiti, jakožto, protože oficírů už mají nedostatek, to se jako Rusům povedlo zlikvidovat pár desítek štábů a vysokých štábů velitelských stanovišť, takže tam určitě bude, co se týká důstojníků, hlad. Ale politicky nevím, to je všechno otázka. Jo, Soně tvrdí teorii, a já podle mě ho má pravdu, že tíhle dopadnou jako Savčenková. Savčenková ta byla velká celebrita, předtím veliká, takový, když byly boje velká hrdinka, o Donbas, ano. Velká hrdinka, tam zpívala, když při výslechu v Hruzu ukrajinskou hymnu, plývala tam na ně. A najednou se vrátila, najednou tam byly vyjádření takové divné a divné a zavřela se za ní voda. No. Nestane se něco podobného i s těmi pěti hrdiny teďka? Hele, to všechno pod otázkou. Mm-hmm. Jo? Můžeme malovat spoustu pravděpodobností. Necháme se přesvědčit. Necháme se přesvědčit. Já osobně si myslím, že se ztratí stejně, jako se ztratila Savčenková. Já vůbec nevím, jestli ještě je živá, to vůbec se o ní nepíše, nic. Ta se zkrátka úplně ztratila. No byla použitá, už je nepoužitelná. Tak. Byla dokonce členkou sněmovny ukrajinské. Hodně členů ukrajinské sněmovny skončilo v popelnici s nožem v zádech, s kulkou v hlavě. No, ano. Tak jdeme dál. Srdeční pozdrav od Řáholce vám oběma i posluchačům. Tak mě napadlo, jestli to vracení Azováku nebyl opět dobrý tah. Budou pod ruským drobnohledem a řekl bych, že jdou na jistou smrt. Zdraví Pavel Knap z Jičína. Pavle, nebudu se hádat, je to jedna z pracovních verzí. Je to, ano, přesně tak. Přesně řečeno, jedna z pracovních verzí. Tak jdeme dál, tak my jsme u konce s dotazy, protože paměť telefonu byla ucpána. Ne, to ne, ale pak jsou tam ještě dotazy z čísel, které jsou blokované, to znamená, to byli ti, kteří nám nadávali zprostě a takové. Mně nevadí jiné názory. To bych tady nemohl mít spoustu hostí, kteří mají jiný názor, než mám já.
ale vadí mi vulgarita a spousty nadávání a takový lidi já blokuju. Takže my si budeme povídat ještě do té doby, než budeš muset utíkat. Odejít, to bude za chvíli. Ivane, my jsme se taky ještě nebavili o jedné věci, o jedné zásadní věci. Kdysi řekl jeden vojenský odborník, země, která disponuje s jadernou zbraní, je Spojenými státy nenapadnutelná. Bylo to vidět u Severní Koreje. Donald Trump tvrdil před volbami, že nerozpoutá za jeho, pokud se stane prezidentem, to bylo před tím, co se stalo. Ano, on je jediný, který nerozpoutal žádnou válku. Ale poslal na Severní Koreu letadlovou, velikánskou letadlovou loď, já nevím, jestli to byl Nimitz nebo jestli nějaký jiný. No jo, jenomže ona ta admiralita moc dobře viděla a ty jejich špionážní avaxy, že se tam podivně rojej okolo těch odpalovacích ramp, co tam mají ty oni se tvrdí ten Kim, že už mají ty jak se tomu říká, ty dalekonosné rakety. No, už mají dostřelem, že dostřelí na území Spojených států. A náhle se ta letadlová loď otočila. Tohleto, a to je moje otázka, tohleto si myslím, že je jedna zásadní věc, která zabraňuje rozšíření toho konfliktu na Ukrajině ve válku anglosaského světa NATO proti Ruské federaci otevřenou. No, on to prohlásil Putin už 10 let zpátky, že každý si musí uvědomit, že Rusko je jaderná velmoc a svět bez Ruska je pro Rusko nemyslitelný. Takže pokud nebude existovat Rusko, tak nebude existovat svět. Takže ono to je pravda, že to je jediné, co nás může, pokud by teda nebyli na jedné straně cvoci. Ale i ten cvok má pod sebe záchovy, nebo aspoň já si to myslím. Jako člověk je schopen obětovat svůj vlastní život, pokud má myšlenku, pokud ví, že to přinese něco pozitivního pro jeho potomky, že tím vyřeší problém pro svůj národ, tak to je to pozitivní sebeobětování se, s kterým se dá počítat a které známe a které v podstatě glorifikujeme, protože díky tomuto sebeobětování válečníků a vůbec mužů a žen, které se dostali do konfliktu, tak národy přežívají. Ivane, mám tady jednu zásadní otázku, na kterou jsem zapomněl v té první hodině. V tom Vilniusu, jak byla ta schůzka těch států NATO, tak tam se rozhodlo zaprvé, že teda Ukrajina bude někdy v budoucnu, to už je v roku 2009 v podstatě, ale hlavně, že přisunou 300 tisíc vojáků v bezprostřední blízkost té ruské hranice. Dalších 300 tisíc. A moje otázka zní, máš na to ještě nějaký čas, vysvětli to. Kde je chtějí vzít? Nehrozí skutečně to, co se tady připravovalo, to znamená mobilizace? Ta mobilizace na těch dalších 300 tisíc, jednak budou kontraktníci, to znamená, to budou vojáci z povolání, kteří budou nabíráni a to není věc, že tohleto se provede za měsíc. Jo? Tohleto je dlouhodobý úkol, který se musí provést. Může se to provést americkými vojáky, který tady máme, může se to provést Francouzema, prostě použijí se ty, kteří jsou k dispozici. S náma se víceméně moc nepočítá, protože náš mobilizační potenciál je mizivej. Ale samozřejmě, že se může stát, že tam místo, teď plácnu, nevím čísla, místo 5 tisíc se jich tam ukáže 7.
jenomže naše ekonomika to stejně neutáhne. My už takhle padáme dolů, takže to je sice fajn, že se tohle rozhodlo, ale to se musí říct, kde se ty lidi vemou, ty lidi se musí vycvičit a ty lidi se musí živit. Poblíknout. No, a živit. A já jsem ale někde četl, a nevím teďka, kde, nebo mi to někdo z hostí už říkal, ale už to tady zaznělo, že česká armáda už udělala u nějaké firmy objednávku na 100 000 uniform. To je v pořádku. To jsem jenom rád. Ty uniformy budeme potřebovat, až se ujmeme své vlády, až provedeme zpětně změnu branného zákona, aby jsme mohli vycvičit své nástupce, své mladé muže, jinochy, aby jsme z nich mohli udělat muže, aby prošli základní vojenskou službou. Je to pravda, protože dneska ty mladí kluci to nejsou chlapy. Nemůžeme dát stejně tak. Je třeba u každého, rozumíš, každá věc má svoje, řekněme, pozitivní a negativní konsekvence a já tohle vidím pozitivně, protože naše armáda je v současném okamžiku v takovém srabu, že odborná veřejnost samozřejmě Řehkovi nadává, že provalil ty informace, které provalil. Já jsem rád, že to řekl, protože aspoň si uvědomili politici, že když jim někdo něco říká za zavřenýma dveřma, že to mají brát do úvahy. Protože naše armáda opravdu není ve stavu, kdyby mohla ne výst útočnou válku, ale ani obranou válku na našem území. No. Dovedli ji do šíleného stavu. Jo? A tohle to jsou všechno věci, které budou pozitivní. Ale hlavně se budeme zbavovat gripenů velmi levných v uvozovkách, teda velmi levných provozně. Navíc, když nám Švédové nabízeli velmi lukrativné nabídky, aby je udrželi, ve hře, a my se toho koupíme v 35, které jsou šíleně poruchový, šíleně drahý, provozně, a je to totálně nás to, vyčerpá finančně na nakolik. Vladimíre, já tě, desetiletí. Já tě trošičku uklidním, jo. F-35 se brala proto, protože je to nosič jaderných zbraní. A tak, jak to vypadá, tak ta eskalace k jaderné válce už není tak žhavá. A Spojené státy brzy budou mít jiné problémy, než rozdávat zemím, jako jsme my, 35. Oni nerozdávají, oni si to nechají sakra zaplatit. Oni je budou potřebovat jinde. To je to, co se ti snažím říct. No. Protože u nás takovou, jenom takovou kravinku, jo? Ne kravinku, ono to je strašlivý. U nás Spojené státy mají speciální smlouvu pro Izrael. Oni mají s nimi, že dostává nejlacenější, nejmodernější výzbroj, aby bránili eskalaci Palestinců a vůbec Arabů, muslimů. Ale Izrael dostal F-35 za poloviční cenu, než mý má dostat česká armáda. Prosím tě, tyhle ty kontrakty nejsou o tom, že my jsme nějaký partner. Tohle to je jenom způsob, jak legálně vytáhnout z prachy kolonie, z kolonie a tu kolonii zadlužit. O nic jiného nejde. Tak, vážení přátelé, je před 9 hodinou, je čas na poslední slovo Ivana Kratochvíla. Já musí okamžitě utíkat, aby to stihnul do policejní hodiny. Já přeji všem lidem dobré vůle, těm, co nás poslouchají teď, těm, co nás budou poslouchat později, i těm, co nás neposlouchají, aby si užívali léta, aby odpočívali, aby se věnovali důležitým věcem, to znamená lidem, které mají kolem sebe, aby byli na sebe laskaví, aby si odpouštěli, ale to neznamená, že nebude jeden k druhému kritický, abychom měli čistý stůl mezi sebou, protože
protože pak budeme spokojení, šťastní a budeme moct vytvářet to krásné prostředí pro rození našich krásných dětí. A proto, aby ty děti byly šťastné a žily v krásném prostředí, musíme ještě něco udělat. A já jsem přesvědčen, že podzim, zima, jaro budou obdobími, na které nejen my, ale naše děti budou vzpomínat. A já doufám, že na nás budou a na naše činy budou vzpomínat v dobrém. Byla závěrečná slova Ivana Kratochvíla. Ivane, děkuju, utíkej domů. Krásnou dobrou noc. Krásnou dobrou noc taky, protože kdyby Ivan přijel po 10. hodině, tak by měl policajti. Oni vždycky čekají, když je u nás v rádiu a hned přijedou. Ano. Ahoj. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem. A zítra výjimečně, ne výjimečně, ale občas si uděláme pořad Studia Beta a Studia Berlin, tedy se Zdeňkem Chytrou. No a zítra Zdeněk Chytra přijede k nám a bude tady se mnou ve studiu a budeme se bavit o věcech, které jsou opravdu velmi důležité a velmi závažné. Takže nenechte si to ujít, zítra v 19 hodin to začíná společný pořad Studia Beta a Studia Berlin. Ode mne je to dneska všechno a přeji dobrou noc.